Dobrý večer. Do střední Evropy se dostal arktický vzduch. Průměrné teploty jsou asi o 8 stupňů Celsia, nižší než je dlouhodobý normál. Velmi chladné bylo dnešní ráno. V celém Česku mrzlo a to docela výrazně. Minima byla od minus 4 ve štítné na dváří po skoro minus 18 stupňů Celsia na Šeráku. Na 35 stanicí ze 146, které měří déle než 30 let, bylo to dnešní ráno vůbec nejchladnějším 18. březnovým ránem. Průměrná minima byla bez desetiny minus 8 stupňů Celsia. Tak chladno u nás bylo e, vlastně naposledy 4. března. Vůbec nejchladnější bylo ale hned to první březnové ráno. To byl celorepublikový průměr minim skoro 16 stupňů Celsia pod nulou. Pocit chladu ale dneska ještě umocňoval čerstvý vítr. Nejsilnější byly nárazy na hřebených jeseníků, tam i 30 metrů za sekundu, tedy přes 100 km v hodině, a taky v Ordických horách, tam kolem 90 km za hodinu. Víc o důsledcích nabídneme v událostech. A jak jsme na tom se sněhem? Vlevo je to, co připadlo do dnešního rána. Nejvíc v jeseníkách, i víc než 10 cm. Vpravo celková výška sněhu. A kombinace sněhu a silného větru to jsou jednoznačné důvody pro to, aby se tvořily sněhové jazyky. Dneska na mnoha místech komplikovaly dopravu a počítat s nimi musíme hlavně na horách i v noci a taky zítra. Víc to bude foukat na Moravě, tam nárazy kolem 15, na horách kolem 20 metrů za sekundu. A až zítra na večer bude vítr slábnout. Chladno bude i zítra přes den. Jen na jihovýchodě Moravy by se teplota na teploměru mohla dostat lehce nad nulu, ale ta pocitová bude určitě pořád pod nulou. V místech Měrem i minus 12 stupňů Celsia. na horách pocitově kolem minus 17. Moc sněhu ale už nenapadne, každý den tak maximálně kolem 3 cm. A ve čtvrtek už se můžou i v nižších polohách objevit i srážky smíšené. Bude se totiž pozvolna oteplovat. Minima budou příští týden ještě většinou pod nulou, ale odpoledne budou mít od poloviny příštího týdne teploty nad nulou v těch odpoledních hodinách. Na západě švýcarských Alp se také oteplilo a proto se zvýšilo i riziko pádu lavin. V kantonu valis u hranic Itálie. Francii se uvolnila základová lavina z těžkého a mokrého sněhu. Zasypala šest lidí, čtyři nepřežili. I pro výzkum lavin je důležitá detailní struktura sněhu, na kterou se věci zaměřili Kolumbijské univerzitě ve Spojených státech. Pomocí mikroskopů i dronů zkoumají, jak se sněhové vločky mění pod dopadu do vrstvy sněhu. A ještě jedno smutné výročí. Přesně před 93 lety zasáhlo Spojené státy nejvyšší, největší tornádo v americké historii. Nejdále putující tornádo na světě prošlo třemi státy a zabilo 695 lidí. A teď už snímky ze sociálních sítí, tak jak jste zaznamenali ten dnešní den vy. V průběhu dnešního dne tedy čerstvý vítr hlavně na východě a objevovaly se právě obrázky. Z těch lokalit, které byly postiženy tím silným větrem, třeba na Vlanensku, sněhové jazyky, které se tvořily velmi často, to je další téma, vrstva sněhu se pak tvarovala do takových speciálních tvarů všude tam, kde foukal ten čerstvý vítr. No a halové jevy přes ledové krystalky, které se nacházely ve vyšších vrstvách atmosféry na té vysoké oblačnosti. Slabé srážky už teď jen výjimečně, počítat s nimi musíme i v noci na zítřek, ale znovu jen výjimečně na západě a také na severovýchodě Česka. U nás už je tedy ten velmi studený vzduch od severovýchodu a daleko výraznější potom oblačnost nad východní Evropou. Tak nám ale zasahovat nebude, k nám se od severovýchodu pořád bude dostávat ten studený vzduch a jak vidíte, zobary už nejsou tak husté, což znamená, že už můžeme počítat s tím, že vítr bude pozvolena slávnout. Hlavně zítra na večer, kdy už bude jeho rychlost menší. Hlavně v Čechách už jen kolem 4 metrů za sekundu. Byl zátěž na dvojce, počasí v noci s teplotami tedy hodně pod nulou, při vyjasnění na sněhu, utišení větru budou teploty i k minus 15 stupňům Na no zítra přes den čekáme maxima většinou nad nulou, jen na jihovýchodě, jinak budou pod bodem mrazu. Na no a v dalších dnech čekáme postupné oteplování a srážky sněhové od čtvrtka potom i v těch nejnižších polohách přecházející v déšť. Teď už dál.